V této slovní úloze máme zjistit, kolik starého papíru nesli oba dva kamarádi dohromady. Kolik nesl kilo Pepík? To máme v zadání. Pepík nesl 17 kilo. Jeho starší kamarád nesl dvakrát více. Nesl dvakrát více než Pepík. To znamená 2x 17, což je 34. Pepíkův kamarád tedy nesl 34. No a kolik kilogramů starého papíru nesli oba dva celkem? No tak jeden nesl 17, druhý 34, takže celkem dohromady budeme sčítat. 7 plus 4 je 11, jedničku si pamatuji, 1 plus 3 je 4, plus 1 je 5. Celkem oba dva nesli 51 kg papíru. To je všechno. Napište slovní odpověď a máte hotovo.